Já som Toník Škorváka, ten, co všetkým moráčkám cecky vymáka. Určitě mě tato za to zbije, odřízne mi kokot, zakope na zahradě, celý mi tam schníje. Taras má život bije, nemám biznis, nebudou žádné Bavárie, nemám BMW ani business, tato mi uřízl penis. Ale mám já zelenou Škodovku, chodím na ní do Tria na Malinovku. Zapálím si tam Malborku a naložím si do auta balážovou barborku, pojebem Jurdový fuku jak motorku. Ona bude z prdele prdet a já budu zem od hoven smrdět, nemám kokot ani vajca a strčím do ní zajaca a i tak má píču velkou, natlačím jí do ní i pelku, skáču do ní i ze skříně, jak do divedel svině. Já jsem Toník Škorváka a smrdzí mi píča, protože jsem včera pojebal do říci Lola Íčána. To je závěr mé basničky. Zarapoval som vám ty moje kunedičky.